Ciao, lidi, vidím vás u dalšího videa, tentokrát to zary Brawl Stars a v dnešním videu otevřeme ten debilní Megabox. Vlastně už to frustruje, že ho nemůžu otevřít. Jdem na to, nebudu to vytávat. Megabox. Už jsem jeden otevíral. Už jsem otevíral dva. No, už jsem otevíral tři upřímně a to je jedno. Jdem na to, ať jdem na star power nebo nová postava. Pojď. Pět věcí. Nevypadá to moc nadějně. Rouze 9krát. Kot 12krát, no nic moc. Shelly 28krát, no to už je lepší. Tyk 43krát, to není špatný. Rico 48krát. A teďka tam budou tři bonusy, což je hodně dobrý. Budou tam 100 pro gemy, si myslím. Dva tikety, 400 tokenů zaberu, 3 gemy. Co jsem říkal? Jako já si myslím, že dobrý megabox. Už jsem si změnil jeho logo. Jako já si myslím, že to bylo hodně dobrý megabox. Sice nic nepadlo, ale jako já si myslím, že tam nikdy už neděje teďka. Protože od všechny to nic nepadlo a to už máte prostě takové pocit, že už vám nikdy nic nepadne, tak to už je docela vám jedno. A já bych se v dnešním videjku v druhém videu chtěl změřit na El Prima, kterou jsme hodně dlouho nehráli. A taky bych si chtěl zahrát konečně jiný mod než Solo Showdown. Nebo Duo Showdown, nebo Showdown. Už ho hrajeme moc dlouho, myslím, že jsem nikdy točil videjko, kde bych nehrál Showdown ani jednou. Jako Brawl Stars. A už to vlastně někomu můželi na nervy a já jsem si jeden z těch případů. Na Showdownu jsem to vlastně celý nahrál. Ten rok primák vám to dělá docela dost. Pojďme sem a jdeme. Jako něco málo jsme tam udělali. Určitě doporučuji zlenit videjko paš na 5000, určitě zhlédněte, bylo to docela dobré videjko. Na začátku to začalo být hodně nadějný, ale pak to asi začalo být nadějný. Nič to. 5%, to musíme už dát. To musíme dát. Já mám 15%. Ne, mě to nedá ovládat. Kurňa! Kde jsi tam zaseklo ovládání? Mně se to tak hrozně seká. No, tak ještě bude jedna hra. Co do mě je extrémně šere. A ať bych se dnes v dnešním videku, což musím s ním jenom jedno video, chtěl bych se zaměřit na Tika. Vážně nechápu, že ještě, proč ještě hraju Tika. Je to totální chuj a brawler, ale to je jedno, ty, co oni mají bůla. Taky oni mají první ranu na po. Ale to se teď moc neudělal, akorát teď si je pěkná sůze, jak vidíme. Já jsem tady schovám, ale mě vůbec nefunguje ovládání, já nemůžu vůbec chodit. Udělal jsem místo a házel to tam, daj na Majku. Jsi ani, ty se ani neškrtneš, nebo škrtneš možná. Já nebudu skákat, jestli to budu skákat na to. Na Trevor, určitě moc dostanem. Neser. Tak, jde mu na jump na trezor. 3, 2, 1, jump! Nádherně, ten Dynamite tam zahrál. Když se ho nedoženu ani. Mně vůbec nefunguje ovládání, co tu mám dělat. Nefunguje ovládání, já nemůžu chodit. Minulou hru jsme mohli vyhrát, kdyby to šlo. Ne,
Tak tady to jsme prohráli, ale to nevadí. Ježiši, ten Dynamic, on to tam zachránil. A jdem na to, na tu horší stránku videa pro mě. Ty, samozřejmě, hledejte jakým game modu. Proč toto dělám? Proč? To je mučení. Ty je tak extrémně špatný brawler. A já to nechápu, prostě proč zrovna ty? A, baterky. Ejchle, záchranku. 10% baterky. Ale jako on je docela hodně, on má jako největší dosah té střely, jsem těch toweru. Hodíme tam headku. On nás nikoho trefila. Jo, trefila. A já jsem ho zabil. Úplně nejvíc miluju to, ty kohle, tady s tím, to nás jde miliardu celou středu. Má to jako všechno vyřešení, akorát teďka jsem to drobný mega sekar, protože to je úplně kurva problém. Co to se je? Tak bojí jsem si myslím, že jsme toho nevěděli. A tu je ještě bok. To bylo hodně velké, kde mě říká padl ten star power. Mě už to hledání toho star power nebaví moc dlouho. Jak víte, týká mám na paru čtyřce, takže jako no problem and drive us one way. A zahráme si postavičku, tak legendárně, to si zahrám vždycky, když dám novou tisícovku. Že to byla postavička, kterou jsem na začátku, byla asi jediná postavička, kterou jsem hrál na začátku, Boko. Je to úplně mega špatný brawler. Je dobré jenom na všechny game mody, kromě Sol. Takže jo, jdem hrát za tady toho mega špatného brawlera. Jdem za něj přijít o pár trofejí. Takže jo, aspoň jsme skončili poslední. Jsme na 60. Jo, to mě tak nezajímá, že absolutně. Dáme si, teďka uvidíte profesionální hru za Brawler, který umím. Teďka uvidíte profesionální hru Brawl Stars, tak uvidíte, čau. Yeah.
lidi, tak já jako já si myslím, že tady to bylo dobrý videjko. Pokud to si myslíte, že to byla dobrá hra, já si myslím, jako, že to dáme ještě ten jeden pohárek. Další profesionality. Lidi, tady to bude poslední rád, tady něco až zahrajeme, tak tady to už asi nebude moc profesionální, budu tady spíš kempy, tak čau.